Ahola! Po strašně dlouhé době otvírám zase nějaké Pokémoní produkty. Protože nejsem žádný YouTuber, tak u toho nebudu úplně moc mluvit. Spíš jenom tak sporadicky. Už jsem se rozhodl s tím skončit, s tím Pokémonem, a zase to nevyšlo. Takže tentokrát jsou to Pokémoní karty, zase samozřejmě tak mimochodem. A sice ze speciálního setu, který vychází právě teď, v říjnu 2020. Jedná se o Champions Path. Tak jsem si jich hned pár koupil. Jediné, co neměli k dispozici, protože už to bylo vyprodané, byl Elite Trainer Box. Jinak mám asi všechno, co k tomu vyšlo doteďka. Kromě Hatterene V-Box to ještě ani nebylo. Nevím, jestli už to vyšlo v tuhle dobu nebo ne. Ale jinak mám všechny ty stadiony. Tak snad to nějak bude, no. Tak koukám, je toho celkem 6 produktů. Halberry Gym. Doufám, že je to dobře vidět. Vždycky k tomu vyšel i odznak toho daného stadionu. A vlastně speciální promokarta, jakoby charakteristická pro ten daný gym, takže tady je to třeba Dredno. Tak tohle je dvojstadion, Chester Gym, protože ve Swordu je jiný trenér než v Shieldu. Jeden je kamenný, jeden je ledový, proto je to jakoby dvojstadion. Obdobně taky v... No toto je W, tak to nic. Nebo tak. Ale pak ještě Stone on Side. V Swordu je Bea a v Shieldu Alistair. A pak tady máme ještě Motostoke Gym, ohnivej. A travní Turfield. No nic, na který ani není pořádně vidět. Já to nebudu dál zdržovat, prostě se rovnou pustím do toho rozbalování. Doufám, že to zase nepřehnali s tím lepidlem. Opět jsem se vybavil, už mám svůj nožík. Přemýšlím, z té strany to budu otvírat, asi ze spodu. No, tak do teďka to bylo v pohodě. Ještě na ten konec. Samozřejmě zase spousta plastů. Takže Eldegoss jako promokarta Starfield Gymu. Doufám, že je to dobře vidět. A tři balíčky z edice Champions Pass, speciální set. A karta do hry online plus teda odznáček. Celkem pěkný. Tak to samé udělám tykon s Motostoukem. Tentokrát je to teda Centi Scorch promo. Opět tři balíčky z Champions Path. Karta do hry online. A odznáček. Já nevím, jak patří. Ale to asi jedno. Tady byl ještě ten menší jeden. Halberry Gym.
Takže pro modré dno. Odznáček. A opět tři balíčky z edice Champions Path a karta s kódem do onlineu. Pak jsou tady tři ty větší produkty, asi to tady trošku musím zdebordelizovat. Abych tady měl místo aspoň trochu. Tohle já rád praskám. Koš mám připraven. Tak teď tři ty větší. Tak prvně vezmu tady Dubwool V-Box. To asi budu otevírat z boku. Někdy to s tím lepidlem opravdu přehánějí, no. Bych se nerad zranil teda. Tyjo, jak je to tam daný. Už vím. Takže Dubwool V, promo ilustrace. Jumbo karta samozřejmě, tak to je k ničemu. Čtyři balíčky z Champions Path a samozřejmě opět karta s kódem do online hry. Tohle to už až poslední, takže teď Kerchester. Jeden nevyšel, asi Windon. Dračí nemám. Když máte všechny nože tupý, tak můžete dělat, co chcete, ale... Tady by mělo být těch holičků možná pět. By šlo. Dokonce jsem chvilku uvažoval, že začnu to video nahrávat i v angličtině. Protože je to... rozšířenější jazyk než čeština, ale nakonec jsem se na to vykašlal. Promo vyvedení Kolosala, který má být jako kamenný a zároveň je teda i ohnivý. A promo vyvedení Laprase. Tyjo, to už je poškozený, to jsem vytáhl z obalu. Nějakých pět balíčků snad. Doufám, že i kód do hry. Ano. To vyšlo. A jo, a ještě dva odznáčky. Tak ještě jeden odznak a budu moct vyzvat elitní čtyřku.
poslední produkt, který budu otvírat, je teda Stoneside Gym. Aha, to je ještě horší, než jsem si myslel. Ale budíš. Někdy to dá teda fakt zabrat, ta otvíračka. Takže promo Gengar. Vedle je promo Machamp. Opět pět balíčků. Kód do online hry. A dva odznáčky. Ten duší se mi fakt líbí. Tohle je ten bojový. Kolik to celé máme? 5, 4, 10 a 2x po 3. 14, nějakých 20 balíčků snad. Tak ještě jednou přehled těch promokarek. Jo, doufám, že to fakt bude dobře vidět všechno. Takže Machamp. Promo 53. Gengar 52. Lapras 51. Kolosal 54. Dubwool 49, Eldegoss 46, Centiscorch 48 a Dreadnought 47. Takže chybí 50. To bude asi Hatrine 2 V. Pravděpodobně já tu nemám teda. No a teď teda k otvírání těch boostů. Já si musím tak, kolik jich teda mám. 1, 2... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. To není špatný číslo, 23 to je skoro celý booster box. No, o 13 balíčků méně než Booster Box, ale je to tady, no, takže asi začnu prvně otvírat tady ty balíčky z Alchemy, protože to se mě líbí asi nejmíň. Takže jdeme na to, vždycky určitě bude tam od online hry. Tam musíme. Takže kód online hry. Takhle, snad. Takže jdeme na to, takže Vídla. Galarian Zigzagoon. Rockruff. Full Heal. Scraggy. Pierce. Team Yale Grant. Hop. Reverzní Hatrine. A jako vzácná karta, počkejte, to měla být energie, kovová. A... Professor Research, holo. Někde jsem slyšel, že by měl být v každém balíku garantovaná holokarta, takže teoreticky bych měl ze všech balíků vytáhnout minimálně jedno holo. Plus jedno reverzní, že jo? Ta Hatrine je reverzní vzácná. Tak na první balíček to nebylo špatný. Kód.
Tady by mělo být energie psychická. A teď teda Scraggy, opět. Ekans. Kakuna. Nikit. Svoblu. Kabu. Už mu chybí jenom Tops. Leopard. Pierce. Reverzní Yelgrant. A... Oh yes, Galarian Kurzlavé! Tak to je super. To jsem si přál totiž. Mně se strašně líbí ta její abilitka, takže aj, pokud teda začnu někdy hrát možná, tak bych ji chtěl používat. Galarian Kurzlavé, super. Prostě. Ještě i ta ilustrace je prostě úžasná. Super. Galarian Kurzlavé, tak to je bezva. Tak jdeme na další balík. Opět kód. Energie. Můžu to opět kovovat. Takže, zase skrik. To je teda ličný Pokémon. Zase na to se nosí 10krát. Roly Koly, což je předvývoj právě tady toho Kolosala. Nikit, Ekans, Carvanha, Suspicious Food Din, Victini, Hyper Potion, reverzní Inkay, to je docela dobře, a jako holo, Dreadnoughtové, no to je neuvěřitelný, ve dvou balíčcích dvě Včka, tak to je prostě super. Tak, další balíček. Opět kód. Klasika. Energie temná. Takže Hatena. Full heal. Scraggy. Klasika. Prolan. Matchup. Erzon Bike. Hyper Potion. Sharpedo. Reverzní. Reverzní Hatena. A... Marnie! Škoda, že není full artová v tom setu. Ta je jenom v Sword and Shield base setu. Ale jo, Marnie. Máš to Marnie. To je další balíček. Opět kód. Energie bude blesková. Někdo říká elektrická, ale je to vlastně jedno. Kakuna. Nikit. Doufám, že tady bude taky Scraggy zase. Svabu. Matchup. Galarian Zigzagoon, tak Scraggy tady nebude. Arbok. Rotom Bike. Suspicious Food Team. Reverzní Kabu. A... Marnie! Opět. Skvělý. Tak, poslední balíček s ilustrací Giga. Tamax Alcremie. Ještě tak dostal Gardevoira, ne? To by nemuselo být špatný. Tak. Kód. Energie. Travní nebo listová. Tak. Ekans. Kakuna. Nikit. Svoblu. Machop, takže ani tady nebude Scraggy. Hop. Hatrem. Sonia, reverzní Kabu a Zygarde. Zygarde nic moc teda.
Jako je to holo taky, no, ale... Tak teď začnu otvírat balíčky s vyobrazením Gigantamax Dreadnoughta. Těch mám 5. Jdeme na to. Energie bude travní, mohl bych se ještě ohnivou. Bulpix, roztomilá ilustrace. Linoon, jsem ani nevěděl, že je běžný. Full heal, konečně začali dávat taky běžné trainery. Plan, Kakuna, teď už začnou neobvykle karty. Kabu, Absol. Beedrill, ano, Beedrill, za jednu energii 80 a poison, sice 6-2, takže se moc nedostane asi do hry, ale jako dobrý. Reverzní Hyper Potion a Narnie. Ne, opravdu to nejsou letopisy Narnie. A se mi nepovedlo úplně rozbalit, to nevadí. Tady ten kód dali naopak, to mě teda mrzí. Tak. Energie tady bude... A typu si... temná. A? Ne, opět listová. OK. Takže Swablu. Hatena. Linoon. Pokeball. No, správně by se to asi mělo číst Pokeball. Scraggy, ten už dlouho nebyl. Pokémon Central Lady. Machoke. Má fakt hezkou ilustraci. Malamar. Taky nemá špatnou ilustraci. Ale ta cena za ústup je prostě příšerná. A škoda, mě hrozně mrzí, že v 8. generaci všichni, skoro všichni, nejsem si úplně jistý, ale myslím si, že skoro všichni, nebo úplně všichni temní ztratili svoji odolnost na psychiku. Reverzní Machoke. A... Lukariové! Už je třetí V. Zatím nějakých 8 nebo kolika balíčcích, 9 možná. V 8 balíčcích, no. 3, 4, 5, 6, 7, 8, podle počtu energií. Zatím jsem rozbalil 8 balíčků a z toho už mám 3 Včka, tak to je super. To je super ratio. Tak se na to podíváme, co máme tady. Další balíček. Takže kód do hry, vlastně. Energie bude... psychická. Ne, opět travní, tyjo, těch typů mít nejvíc teda. Karvaňa. Swablu. Sizzlepete. Weedle. Galarian Zigzagoon. A tím končí běžné karty, teď začnou tři. Neobvykle, takže Rotombike. Suspicious Food Tin. Hyper Potion. Reverzní energie, a vypadá dobře náhodou. A holo, garantované. O, Venusaur V! Tak to je hrubé. Ale ta energie taky vypadá dobře náhodou, mně se to líbí. Jako, reverzní karty vůbec, ani když jsem to ještě teda úplně jako sbíral nebo tak, tak reverzní karty jsem jako nikdy nepočítal jako... Že chci, protože já jsem nikdy nechtěl, mně se prostě nelíbí ten, jak to říct česky, no, ten pattern, prostě ten, to vyobrazení, jo. A ani jakože, ani ve starších edicích nebo tak. Ale u těch, u energií dělám výjimky, protože mně se prostě jako líbí, no. Pane, dobře. Tak, jdeme ještě poslední dva balíčky s vyobrazením Gigantamax Dreadnoughta. Tyjo, Venusaur V, to je bomba. A ta kurzola, to mě těší nejvíc zatím. Já myslím, že už to teď moc asi nic nemá co trumknout, maximálně ještě další kurzola. Tak... energie tady bude, předpokládám... No travní snad už ne, ne? Fakt, že jo, travní. To je samá travní.
Tak jo, takže Scraggy, ten už dlouho nebyl. Rockruff, ještě bych možná chtěl Lycanroca. Vulpix, fakt má nádhernou ilustraci, takovou roztomilou. Linoon, tak to už bych chtěl ještě o toho Obstagoona, no. Full Heal, Rotombike, Sherpido, Pierce, reverzní Pokeball a Marnie! To je skvělý, to je hromadný, už budu mít aspoň, to už mám myslím čtvrtou snad. Tak, poslední Gigantamax z jednoho balík. Kód do hry. Energie. Blesková, no konečně nějaká změna. Takže Weedle. Perloan. Scraggy. Ne, Pokeball. Inkay. Zigzagoon. Victini. Machoke. Kabu. Reverzní. Absol. A... Oh my god, Gardevoir VMAX! A ještě navíc Rainbow Rare, jo, takže tyjo, mazec. Jako fakt mazec. Mně se ta karta nelíbí. Gardevoir VMAX. Tak, tady... To vyhodíme. Tak mně se Obstagoon na té ilustraci líbí víc než ten Gardevoir, takže teď začnu rozbalovat balíčky s Gardevoirem. A jsem zvědav, jestli jsem Gardevoira. Těžko říct, tak jdeme na to. Opět kód samozřejmě. Energie bude... Vodní, tu ještě nemám snad. Karvaňa. Potion. Rockruff. Weedle. Swablu. Malamar. Sherpedo. Arbok. Reverzní. Hatena. A... Marnie! Kód. Energie. Psychická. Výborně. Inkay. Zigzagoon. Trubbish. Ten má taky pěknou ilustraci, mi se docela líbí. Takový jako happy odpaďák prostě, jako odpadkovej sáček, jo. Full Heal. Sizzlipy. Arbok. Když přijde na věc, Arbok má vlastně taky docela dobrou ilustraci. A nebudeme se tím zabývat. Kabu. Teď už by mohlo být reverzní, ne? Ne, ještě jsou spíše s Furtin, tak teď. Weedle. A... Oh, další Venusaur. Tak to je fakt hrubý. Jo, ještě tady máme. Tak. Kolik už těch veček mám? Aspoň 6, tyjo. To je hrubý. Zase ten kód dali naopak. Nevím, proč to dělají. Tak. No i kdybyste ho náhodou zahledli, tak už je stejně použitej. Jo, energie. Vodní. Linoon, Pokeball, Scraggy, Perloan, Sizzlipede, Pierce, Leopard, reverzní, ne ještě ne, Kabu, reverzní Rotombike a Obstagoon, konečně, tak ho mám, jako má docela slušnou abilitku, jakože celkem disrupt, teda jakoby ruší soupeřnou strategii, no, protože soupeř nebude moct mít prostě ve ruce víc než 4 karty maximálně, jo.
znamená, nejlepší je to zahrát v nějaký době, kdy jako soupeř má třeba 10 kart v ruce a on bude muset minimálně 6 zahodit. Škoda, že si to nemůžu vybrat jakoby já, nebo jakoby majitel toho obstagmuna, jako který karty soupeř vyhodí, to je jasný, že vyhodí pro sebe ty nejnevýhodnější, třeba energie, který si pak může třeba vrátit energy retrivalem a tak. Ale pořád je to dobrý, že to vlastně ruší zrcadlo strategii, když člověk jako soupeř nemůže mít prostě v ruce moc karet, no. Jako ne, je potřeba na to jakoby dávat bacha, že jo. Takom tady tohleto, a nemyslím si, že se to bude moc hrát. Protože přece jenom je to stage 2 a nevím, jak rychle se dneska dostávají karty do hry, zvlášť když tam proti vám stojí takový komba jako Venusaur V, nebo prostě jakýkoliv V, že jo. Tak, Inkey, jo, počka, energie. Temná, výborně. Tak, Inkey, Nikit, Hatena, Sizzlipi, Nikit, to už je druhý Nikit. To mě teda Sonia, Suspicious Food Din, Pierce, reverzní Victini a Lycanroc, tak přece jenom jsem ho dostal. To je holo, jo, tak to mě teda docela dostalo. Ale jako, není úplně nejlepší, no, ten Slashing Strike je dobrý útok u Pokémona, který má 0 cen za ústup. Jo, protože pak vlastně si můžete, jakoby, když máte 2, že jo, tak si ho můžete vyměnit a v druhém kole zase ten Slashing Strike můžete použít. A třeba měl starý Scizor, si pamatuju. Něco podobného měl kdysi takový nějaký starý Golbat nebo Crobat. Ale ti všichni měli 0 cen za ústup, takže stačilo hrát 2 a mohli jste to použít každé kolo. No takže jo, vlastně. Moc kecám a energie, vodní Vulpix, Machop, Rolycoly, Carvanha, Potion, Pierce, Team Yell Grunt, Hop, reverzní Machamp. Machamp. Jo, promo ilustrace vypadá jinak, jo. Já bych chtěl dostat nereverzního, protože tu reverzní prostě stejně nebudu chtít, jo. A co tady máme garantovaného holo? Skrefty! Tak na to, že už mám asi 6 skregy, tak první skrefty. Tak, předposlední balíček s Gardevoirem. To mi zrovna nepovedlo otevřít. Gardevoiry. Energie bude psychická. Prolan. Docela je tam hodně těch temných, se mi zdá teda. Aspoň já jich hodně otvírám. Skregy, taky temný. Pokeball. Glalinum, zase temný. Hatena. Malamar. Tyjo, kolik je v tom, to je fakt temných. Jeden vedle druhýho. Machok. Pokémon Central Lady. Reverzní hop. A garantované holo. Altaria! Tyjo, vypadá dobře. Abilitka je super, ale útok je úplně k ničemu. Fakt jako úplně k ničemu. Strašně málo dává. Kdyby tak aspoň stovku třeba dává. A tak zase aspoň má kurník 110 HP. Většina Altairii, které jsou jakože ne GX nebo tak. Prostě single prizeových. Tak má strašně málo HP, jo. Si pamatuju ještě úplně starou Altairiu, nebo úplně jednu z těch starších, jo, co vycházela, myslím, v nějakým tom Black and Whiteu a podporovala vlastně ty dračí útoky plus 20, jo, s tou abilitkou. Tak měla, myslím, snad jenom 70 HP, jo, to je prakticky okamžitě dole, jo. Tak poslední balíček s vyobrazením Gardevoira. Jsem si dal, co dostanu. Tak energii budu mít asi, no snad už bych mohl dostat tu ohnivou, tu ještě nemám. Ne, kovová. Dívím se, když jsme tady u té reverzní energie, která je tady mimochodem výlí, jo. Že pořád vychází výlí energie, když už dávno v Sword and Shield bloku přestali vycházet výlí Pokémoni, jo.
Jako oni vychází jako výlí, ale nejsou jako, že výlí typ, jsou předělaný na psychický. Takže Karvaňa, Ekans, Weedle, Linoon, Scraggy, tradičně, Sonia, Leopard, Timiel Grant, reverzní Nikit a Professor's Research. No, to dávám se. Tak, zbývá mi posledních pět balíčků s Galarian Obstagoonem. No Galarian, on se oficiálně jmenuje jenom Obstagoon, ale na kartách je Galarian, protože aby se nepletl prostě s nějakým podstupným Negalarian Obstagoonem, který nikdy nevyšel. Jo, to. To bylo myslím nejvíc, snad asi 8 nebo těch měl. Takže Colt, energie, já bych chtěl tu ohnivou energii, tu ještě nemám. Travní, tradičně. Takže Linoon, Scraggy, Rollicoli, Nikit, Ekans, průměrně dostal jsem na 4 temný v tom balíku. Beedrill, no konečně. Kakuny jsem měl jenom ze začátku, Vidlice jsem tam ještě objevil a druhá Beedrill. Milo. Absol. Zase temnej. Reverzní Pierce a Lycanroc. OK. Takže další baníček s Galarian Obstagoonem. Opět tam bude něco temného jako Linoon. Zase ten kód dali na ruby. Ach jo. Energie. Bude ohnívá. Já říkám, že bude ohnívá, a tak bude travní. Mhm. Takže Linoon, Potion, Trubbish, Rollicoli, Kakuna, zrovna jsme o ní mluvili, že? Machoke, Beed. Já jsem si vždycky myslel, že Beed je prostě jako holka, extrémně škaredá. Jen tak mimochodem, teda podle mýho názoru samozřejmě. A on je to kluk, takže je vlastně ještě ošklivější. Arbok, reverzní Hatena a oh my god, Suspicious Food Teen. To bá, fakt dobře, ale. Suspicious Food Teen. To je ten, to je to gold provedení, že? Jo. Ty vole, to je fakt drsný. Dostanu nějakého ohnivého Pokémona, tak to tam nějaký musím jenom si zlepít, ne? No a ještě vlastně Vulpix. Tam není ani Ninetales, ani... Počko, jsem ty skoro, když tam je. Já nevím, jestli tam vyšel jsem ty skoro, v týhle týhle. Tak, energie vodní. No, tak já tu ohnivou snad nedostanu. Vulpix, no jasně. Trubbish, Rollicoli, Zigzagoon, Weedle, Arbok, Hop, Pierce, reverzní Machok a... Co, je přece jenom Centiskorč vyšel. Centiskorč holo. No, nevypadá špatně. Tady vlastně taky byla nějaká ta promo Centiskorč, ne? Jo, a tam má jiný útok. HP mají stejný, cenu za vstup mají stejnou, slabost mají stejnou, cenu toho druhého útoku mají stejnou, s jedním rozdílem, že tady teda můžete si vybrat 3 energie, tady jenom 2. No. Předposlední balík. Champion's Path, Galarian Obstagoon. Kód. Energie bude kovová. Nikit, Slipid, Hatena, Nikit, Inkey, Sonia, Beedrill, Milo, reverzní Rockruff a Hatterini.
A poslední balík. Už docela dlouho nedošlo žádný Včko. A nemyslím si, že v poslední balíku by bylo. Jako příjemně by mě to překvapilo. No. Takže kód. Tak poslední šance na ohnivou energii, ale myslím si, že to bude ze stravní. Ne, fakt došla ohnivá, to je neuvěřitelný. Tak to je super. To je na poslední chvílku. Takže Hatena. Swablu. Scraggy. Karvania. Zigzagoon. Team Yelgrant. Hop. Hatrem. Reverzní. Reverzní ohnívá. Tak to už je fakt jako maso. A... Machamp! Já jsem říkal, že ho chci dostat nereverzního. Tak to je poslední karta, kterou jsem rozbalil teda. Uvidíme, jestli si ještě pořídím teda ten Elite Trainer Box. On byl vyprodaný, tak jsem si ho nemohl objednat. Tak možná ještě v budoucnosti. No udělám ještě takový krátký, stručný, rychlý přehled těch věček, co jsem dostal. Takže těch special různých jako karet, takže Suspicious Footstein, Full Art. Venusaur V, toho mám teda dvakrát. Gardevoir V Max, Rainbow Rare, Lucario V, Dreadnought V a Galarian Kurzela V. To já jsem to nepočítal, ale kolik jich je teda? 1, 2, 3, 4, 5, 6 Vček a jeden Suspicious Footteen. Tak nejvíc mě teda potěšil ta Kurzela, pak teda, že jsem dostal dvakrát toho Venusaura, což je taky fajn. A ten Suspicious Footteen, jinak si myslím jako ten Dreadnought, jako nebudu tohle, samozřejmě hrát to nebudu, že, ale jako není to špatný, no. Ještě bych potřeboval dostat Gardevoira V, abych mohl toho Vmaxe hrát, jo, ale jasně, no, takže to by bylo. Tak snad zase někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se a uvidíme se příště.